Mami, drž se! Jestli to nepřežijeme, tak je to jenom tvoje vina. Protože jsi nechtěl řídit, abys mohl nasávat, to by moc dobře. Tak jsem chtěl, aby byla trochu zábava, no. Aby jsme se nemuseli zbytečně krotit. Ježišmarja, pardon, to je blázen, to je šílenec. Pozor. No, řekni mu něco. Co mám říkat komu? Jde trošku ostřejc, no a co? Jestli se mi ty kompoty rozplákají, nebo jestli to nepřežijem, tak je to jenom tvoje chyba. Já jsem ti říkal, neber ty kompoty. Pojď sem. Plej. Dej mi to. Kabelku dej to sem, tu máš kabelku. Pojď ven, vystupujem. Já jsem se počúral. Počkej, chviličku. Nezdržuj. Já se jenom podívám. Nedělej scény, prosím tě. Pojď ven z toho autobusu. Jdeme. To jde zase ten šílenec. Možný tohle. Promiňte. S tímhle pošukem jdu naposled. Musíme se držet. Strašný, dneska už může řídit snad každej blázen. To je vážně šílený. Vašku.